Ahoj, vítám tě u dnešního videa. Začneme tím, že si připomeneme, co už bychom měli bezpečně vědět, a to je druhá mocnina dvojčlenu ve tvaru součtu. Víme, že druhá mocnina nějaké závorky se rovná součinu této závorky plně se stejnou závorkou. Takže A plus B docela celé na druhou rovná se A plus B krát A plus B to my umíme roznásobit a pamatujeme si ten vzorec, že a plus b to celé na druhou rovná se a na druhou plus 2ab plus b na druhou. Podobně to platí i pro druhou mocninu rozdílu dvou proměných, kde to je samozřejmě součin dvou stejných závorek ve tvaru rozdílu a ten vzorec si pamatujeme, liší se pouze tím znamenkem mezi prvními dvěma členy tohoto trojčlenu. Takže máme A na druhou minus ab plus B na druhou. To už jsme používali, procvičovali, měli bychom pamatovat. E, vidíme tedy, že máme součin dvou závorek, kde máme stejné první členy, druhé členy. Tady je plus a plus, minus a minus a víme, čemu se to rovná. Umíme tedy z těchto druhých mocnin odstranit závorky. Zatím to děláme zleva doprava. Odstraňujeme závorky. Možná, že někoho ale napadlo, čemu by se rovnalo, když by měli a minus b krát a plus b. Máme tu jedno minus a jedno plus. Podobně bychom to, protože násobení je komutativní, mohli i prohodit a plus b krát a minus b. Že to prohodíme, tak ty výsledky by měly být stejné. Zajímá nás, co bude tady vlevo, zajímá nás, co bude tady vpravo. No, aby jsme se to nějak dozvěděli, třeba to nějak odvodit. Já to rozhodnou neprozradím. My ty závorky, když jsme je odvozovali tady ty první dva vzorce, tak jsme si je roznásobili. Tak udělejme to i pro tento případ. Máme a minus b krát a plus b a ty závorky roznásobíme. Znamená a krát a je a na druhou, a krát plus b je plus a b, minus b krát plus A je minus AB a minus B krát plus B je minus B na druhou. Zjednodušíme, tady máme minus 1AB, teda plus 1AB krát minus 1AB. A plus 1 minus 1 je 0, takže tyto dva členy nám z toho úplně vypadnou a zůstane nám tady A na druhou minus B na druhou. Pokud bychom ty dvě závorky Přihodili, protože u násobení si to můžeme dovolit, výsledek by nám měl být stejný. A krát a je a na druhou, a krát minus b je minus a b, plus b krát plus a je plus a b, a plus b krát minus b je minus b na druhou. Vidíme, že tyto dva členy nám opět vypadnou a zůstane nám a na druhou, minus b na druhou. Máme tady vlevo součin rozdílu součtu dvou proměných a rovná se to rozdílu druhých mocnin těchto dvou proměných. Už víme tady, co tam máme doplnit. Pokud jsme roznásobili tuto závorku, rovná se to a na druhou minus b na druhou. A tady a na druhou minus b na druhou. Výsledek je stejný, protože skutečně u násobení můžeme ty činitele prohazovat. Rozdíl tedy mezi těmi dvěma vzorci, který je tam nahoře a tady dole, je, že ten prostřední člen prostě vypadl, není tam. Když jsme chtěli doplnit tady vlevo, tak ono se to v těch závorkách zapsat nějak nedá, takže tady nedoplníme nic, to se zjednodušit nedá, protože ty závorky stejné nejsou. Nedá se ten zápis zjednodušit na druhou mocninu. Takže tady máme variantu s dvěma plusy, víme, čemu se to rovná, variantu s dvěma minusy. Jsou ty první dva vzorce, které se dají ty závorky zjednodušeně zapsat pomocí druhé mocniny. Tady máme jedno minus plus, plus minus, rovná se to rozdílu druhých mocnin těch dvou proměných. Až to tady máme dole napsané. Součin součtu a rozdílu, samozřejmě součin Rozdílu a součtu, to je stejné, můžeme to i prohodit. Takže rozdílu a součtu, že to součin můžeme prohodit, dvou proměnných AB se rovná rozdílu druhých mocnin. To máme v nadpisu. Rozdíl druhých mocnin AB, to je součin součtu a rozdílu AB. Já to tady zapíšu ještě dolů, to, co jsme dneska objevili a to je součin součtu, takže součin součtu a plus b krát a minus b. Samozřejmě, že my ty závorky můžeme i prohodit, a máme a minus b krát a plus b se rovná, takže součin součtu a rozdílu, nebo součin rozdíla součtu dvou proměnných AB se rovná rozdílu, druhých mocnin, to znamená A na druhou, krát B na druhou. A to je další algebraický vzorec, který budeme velmi často používat pro úpravy výrazů, pro odstraňování závorek. Děkuji vám za pozornost a těším se na u dalšího videa. Ahoj!